Tak právě takovéto školní CNC stroje má nově ve své výbavě pro výuku Vsetínská základní škola v Rokytnici, která realizuje projekt polytechnického vzdělávání za více jak 2 desítky milionů korun. Ještě v únoru tu probíhaly stavební práce. Vybudovaly se tady nové učebny pro výuku dílen robotiky a programování a nové učebny polytechnického vzdělávání. No a právě ty poslední měsíce, to znamená zejména v březnu, dubnu a i nyní v květnu, byly ve znamení vybavování těchto prostor, zejména tedy stroji a nábytkem. Učebny polytechniky jsou vybavené jak obráběcí klasikou, tak moderními stroji, jako je CNC fréza, CNC soustruh nebo řezací a gravírovací laser. Vybavená je i dřevodílna, kterou by mohl závidět leckterý řemeslník, stejně tak jako i tuto až futuristickou učebnu informatiky a robotiky. Škola díky projektu upravuje i svůj vzdělávací program. Těm zásahům by došlo tak jako tak, protože mimo jiné teda se upravuje taky výuka informatiky a právě ta z pohledu ministerstva školství by měla daleko více být zacílena na algoritmizaci programování, což se nám skvěle ve stejnou dobu potkává právě s těmi našimi novými prostory. Počítáme s tím, že vyšší ročníky, ty 8. 9. budou moci ten stroj použít pod pedagogickým vedením a samozřejmě nebude to sloužit jenom škole základní v Rokytnici, ale počítáme s tím, že tam budou docházet všechny školy vlastně, nebo zbylých 5 škol tady na Vsetíně, tak aby všichni viděli, že řemeslo a práce rukama už dávno není černé a že je to velice kreativní odvětví, ve kterém se spousta dětí může najít. Všechny nové učebny čeká ještě kolaudace, včetně hlukových zkoušek a revizí. Celkové náklady projektu přišly na 23 milionů korun. 10% z této částky zaplatil zřizovatel město Vsetín, zbytek pak byla dotace z evropských fondů.